Ahoj děti, dnes vypočítáme stranu 5, je nadepsaná A5 a začneme prvním cvičením. Otevírám a začínáme vždy zadáním. Prosím, přečtěte si zadání. Děkuji, slyšel jsem, že jste četli. Přečti utvoř otázky a odpovědi, spočítej a napiš. Začneme číst tadyhle ty věty. První věta. Míša maluje deset vodníků a jednoho piráta. Takže máme přečteno a teďka utvořit otázku. No, co nás tak asi zajímá? kolik postaviček Míša namaloval dohromady. Tak než, se, než získáme odpověď, tak to musíme spočítat. Takže Míša maluje 10 vodníků, zapíšeme 10. A takže budeme přidávat, sčítáme, čili píšeme znaménko plus, Jednoho piráta. 10 plus 1 rovná se. Já si myslím, že v tuto chvíli už to všichni víte, ale připomenu, že vám může pomoci dopočítadlo. 10 vodníků, k tomu jeden pirát. Matýsku, kolik je to? Rovná se 11. Ještě mě napadá, jak si pomoci. 10 vodníků znázorníme pomocí prázdných koleček a přidáváme k tomu jedno plné kolečko za toho piráta. 10 plus 1 rovná se 11. Výsledek musí být vždycky stejný. Když je příklad stejný, 10 plus 1 rovná se 11. Tak zapíšeme. Ještě jsme zapomněli odpovědět. Míša maluje 11 postaviček. Tak všechno, zapsali jsme, odpověděli jsme. No, já si myslím, že tohle je tak jednoduché, že přerušíte video, vypočítáte ten zbytek, no a za chvíli se sejdeme a porovnáme si řešení. Tak, výborně. A říkal jsem, že podíváme se na to řešení, takže dál pokračujeme. Ten příklad 10 plus 1 rovná se 11 máme za sebou, takhle jsme to vypočítali a dále. Četli jste Vašek maluje 10 vodníků a 2 piráty, kolik namaloval Vašek obrázku 10 plus 2 rovná se 12, Vašek namaloval 12 obrázků. Kája maluje 10 vodníků a 3 Piráty, Kolik namaluje? Ne třeba obrázků, ale postaviček. Kája, 10 plus 3 rovná se 13. Kája maluje 13 postaviček. A co Dáša podobně? 10 plus 4 rovná se 14. Takže Dáša namalovala 14 figurek. Pavel maluje 10 a 5. 10 plus 5 rovná se 15. 15 postaviček nebo na karnevale postav namaloval Pavel. Máte to také tak? Výborně, takže gratuluji. No, máme za sebou první příklady na sčítání do 15.